Jak můžete na své stránce prodávat mnohem víc, aniž na ní musíte dostat větší návštěvnost, aniž musíte cokoliv dělat s cenou, s vaší nabídkou? Já jsem před několika dny publikoval video, kde jsem se podělil o našich 7 hlavních typů, co se dá udělat na přistávací prodejní stránce, abyste zvýšili svůj konverzní poměr pro ty z vás, co nemluví marketingovou hantýrkou. To znamená, abyste zvýšili zisky z té vaší přistávací prodejní stránky. Ale jednu věc jsem zapomněl. Osmou věc, a proto točím tohle video. A možná, že ta osmá věc, nevím, jestli je nejdůležitější, je velmi důležitá. A přitom je možná nejjednodušší, aspoň na první pohled. Co můžete udělat na vaší prodejní stránce, abyste zdvojnásobili nebo ztrojnásobili konverzní poměr? A nemusíte měnit design, nemusíte měnit cenu vaší nabídky, nemusíte měnit nebo přetáčet prodejní video, nemusíte ani měnit nadpis, nemusíte odstraňovat meníčko, nemusíte přidávat reference, nemusíte měnit typ komunikace, nemusíte nic dělat s copywritingem, až na jedno nebo dvě slova. To, co jsem minule zapomněl říct, jak můžete zdvojnásobit nebo ztrojnásobit konverzní poměr na vaší prodejní stránce, je něco, co by si měl teď napsat každý podnikatel, každý, kdo prodává fyzické produkty, informační produkty, kdo chce sbírat poptávky, kdo chce realizovat jakoukoliv transakci na internetu. Dvokrát až třikrát zvednete konverzní poměr vaší prodejní stránky, když změníte název vašeho produktu, když přejmenujete váš produkt, když se ten produkt prostě jmenuje jinak, atraktivnějc, zajímavějc, tak to může způsobit, že se vám zdvojnásobí, strojnásobí tržby, i když nešáhnete vůbec na nic jiného. A já dneska dám dva příklady. Jeden mi naservíroval včera šéf našeho marketingu na konverzkách Standa Holý. Testoval jeden konverzní trichtýř, kde prodával hračku pro pejsky. A ta hračka pro pejsky se, já nejsem pejskař, takže jsem to nikdy neslyšel, ale ta hračka pro pejsky se jmenuje mopové přetahovadlo. Standa spustil asi 5-6 AB testů, testoval různý typy nabídek, poštovní zdarma, testoval různý vizuály. Ale největší vliv ze všeho měla jedna věc. Zkusil v jedné variantě přejmenovat produkt. A místo mopové přetahovadlo nazval Standa produkt přetahovací hryzou. Tohle je něco, co bez testování by podle mě nešlo zjistit. A tohle je rozdíl v konverzních poměrech. Ta stránka, kde se produkt jmenoval mopové přetahovadlo, měla konverzní poměr 3%. A stránka, kde se produkt jmenoval přetahovací hryzoun, měla konverzní poměr 9%. Znamená, ta stránka vydělává třikrát víc a nic se nezměnilo. Nezměnil se design, nezměnil se nadpis až na pojmenování, nezměnila se nabídka, nezměnily se žádný texty, nepřidalo se tam video, nezměnily se reference. Byl to stejný trichtýř, akorát nabídka, respektive název toho produktu, se přejmenoval z mopové přetahovadlo na přetahovací hryzoun. Další příklad. Možná znáte moji knížku První miliarda je nejtěžší. Pokud ne, v popisku tohoto videa se na ní můžete podívat. Tu knihu dávám zdarma za cenu poštovního. Ale kvůli tomu to teď neříkám. Já to říkám kvůli tomu, že než jsem ji začal prodávat, tak jsem testoval několik názvů té knížky. Čí název je důležitý? A dva názvy, který jsem testoval v rámci toho split testu. Triky z Ameriky. Tak já jsem původně chtěl, aby se ta knížka jmenovala. Čí ta kniha je mimo jiné o nejlepších marketingových strategiích, které jsme namodelovali z USA. Přál jsem si, aby tenhle název vyhrál, ten AB test, ale nevyhrál. Protože na stejný přistávací stránce, kde byla stejná nabídka, stejný design, stejná knížka, a změnily se tam jenom názvy. Jedna stránka pracovala s názvem knihy Triky z Ameriky, a ta stránka měla 7% konverzní poměr. 7% lidí, který jsme pozvali na tu stránku, si tu knihu koupilo. A pak jsem zkusil název, který mě do dneška provází. A já jsem si přál, aby nevyhrál, protože mi přišel hrozně bulvární, hrozně levný, hrozně laciný. Ale
ten název vyhrál na plný čáře. Já jsem neměl ospravedlnění tu knížku tak nepojmenovat a proto se ta knížka dneska jmenuje První miliarda nejtěžší. Protože v rámci toho AB testu se ta kniha prodávala s 20% konverzním poměrem. A jediné, co se změnilo, je název. Zkuste se zamyslet nad tím, jestli váš produkt, ať už je to kurz, fyzický produkt, nebo název vaší služby, název vašeho programu, název vaší aplikace. Zkuste se zamyslet nad tím, jestli to, jak jste pojmenovali svůj produkt a svoji službu, jestli se tím názvem tak trochu nestřídíte do nohy. Zamyslete se nad tím.